Vasil Ducár, 24-letý rodák ze Znojma, který startuje za Muay Thai Brno. Karla Kaisera jste tam viděli nastupovat společně s ním do ringu. No a jeho soupeřem Jiří Havránek, který v podstatě loni vyletěl ke hvězdám v rámci pyramidy Souboj titánů. Od té doby je pod trenérem Aloisem Škeříkem tento odchovanec Iron Fighters Gymu docela obávaným borcem. Je to trojnásobný mistr světa různých kickboxerských asociací. Je mistr Evropy ISKA. No a my už se díváme na některé záběry prvního kola, které jsme pro vás takto pouze připravili. Havránek dvakrát předvedl krásné koleno na kraj žeber a jeho soupeř Ducár byl tedy dvakrát počítán, což už je pro Ducára před nástupem do druhého kola hodně nebezpečné, neb samozřejmě v turnaji platí pravidla K1 a tedy dvě počítání, respektive tři počítání v kole a čtyři počítání celkem mohou být v průběhu jednoho utkání a to čtvrté počítání celkem už znamená jasnou stopku, popřípadě to třetí počítání v jednom kole. Takže bychom se k tomu náhodou dostali. Ducár tedy bude určitě pravou rukou a pravým loktem hlídat tu žeberní krajinu, kam se mu Havránek hezky dvakrát trefil. Havránkovi je 33 let. Mohli jsme jej vidět už i v našem pořadu v nepříliš podařeném utkání, které předvedl na turnaji Night of Warriors v Liberci. Teď se mu ale Ducár prošel po bradě high kickem a Havránek tam trošičku zabruslil, snaží se nedát na sobě nic znát, ale myslím, že to bylo evidentní. Neodhadl úplně vzdálenost Ducára od sebe a Ducár je ovšem zastaven dalším dobrým kolenem a myslím si, že ten jeho krátký tlak v tuto chvíli končí. Možná zbytečně se vrhnul dopředu. O 9 let mladší je Ducár. Jak ještě k tomu počasí, skutečně v českých podmínkách je to docela risk, nicméně organizátorům se nakonec vyplatili, když den před tímto turnajem pršelo neuvěřitelně 30.7., ale 31.7. se nakonec vyjasnilo, bylo nádherné počasí a žluté lázně se zaplnily v podstatě do posledního přichystaného místečka. Hodně otevřený souboj, čekalo se, že Havránek by měl být tím, kdo postoupí z tohoto zápasu a že by měl být tím, kdo postoupí i řekněme ne snad úplně jednoduše, ale s přehledem. Ovšem Ducár ve druhém kole ukazuje, že to tak úplně nebude. Se nestydí jít do jakékoliv kategorie bojových umění, má za sebou 35 zápasů v boxu v extralize za Prostějov a také za Znojmo. Má v MMA 6 zápasů a podle pravidel K1 15-13 vítězství, jednu remízu a pouze jednu porážku, takže opravdu si jej tam Karel Kaiser hezky piluje. Ve 24 letech už těch zápasů je dost a dost, něco přes 60 utkáním. No a teď je možná čas na to, aby se Ducár trošičku rozhodl, kudy že půjde a začal se specializovat, protože chce v nějakém tom odvětví něco výraznějšího dokázat. Dobrá zadní z toho obráceného gardu, tam Havránek teď dvakrát tvrdě zasáhnul hlavu Ducára. Ten je sice na zemi ve svém rohu, ale počítání to určitě nebude. Tvrdý low kick do rozběhnutého Ducára. A máme tady konec. Kola, pojďme ještě jenom. Z té výšky a váhy to vypadá, jako kdyby Havránek měl řekněme o hodně více kilogramů, ale tak úplně to pravda není. Má nějaké 102, zatímco Ducár 96.
zástupce Iron Fighter. 6 kg samozřejmě dělá určitý rozdíl, ale zas tak velký problém by to být neměl, co se týče centimetrů. Je Havránek na 194 a možná je o 1-2-3 cm větší než jeho soupeř. Ten svůj výšku neudal. Říkal bych, že Ducár bude více boxovat. Vzhledem k těm svým zkušenostem z boxerské extraligy. Zatím Havránka v této disciplíně nějak extrémně nepředčí. Třetí a poslední kolo. Musíme si uvědomit, že Ducár má ten handicap dvou počítání v prvním kole. To znamená, to první kolo mohl prohrát možná i větším rozdílem než 10-8, ale asi ne. V druhém kole posuďte sami na čí stranu a pakliže vůbec na nějakou byste se přidali. No a z toho vychází, že minimálně o dva body Ducár prohrává. Nejlépe obot, ale nejsem si jistý, že by to druhé kolo bylo v jeho prospěch. U všech bodových. A Kavránek si spravoval chránič ústech a Ducár kolegiálně počkal. Zápětí to odnesl. Pravděpodobně úderem do slabin, nicméně ringový zcela správně počítá a následně se zeptá bodových, jestli viděli úder do slabin a to počítání zruší, což se také stalo mimo záběr kamery, takže tady Ducár o nic nepřišel. Naopak hezky zakombinoval a znovu koleno a tentokrát už to počítání bude. Byť znovu možná lehce přísnější. Mluví se opět ta, jestli to do slabin, ale myslím si, že tentokrát ne, tentokrát to byly čisté žebra. Tak pro Ducára už pouze jediná šance a tou je KO. Jiná šance na to, aby postoupil do semifinále, není, čas se mu velmi krátí. Slyšíte tam Karla Kaisera, který se snaží ještě vyhecovat. Odklepáno poslední 10 vteřin. A mám tady konec tohoto druhého. No je konec a Vasil Ducár ten zápas nezvládl určitě podle svých představ. Myslím si, že má navíc, ale zkrátka ty kolena z prvního kola, ty dvě počítání, až příliš ovlivnili možná ten jeho další výkon a byť Havránka několikrát dobře zasáhnul, tak nakonec Havránek, no nevím jestli s přehledem, ale na body určitě hladce vítězí. Otázka, kolik mu Ducár sebral sil do toho semifinále, protože je to samozřejmě rozdíl, jít jedno nebo tři kola, ale na druhou stranu borec by měl být připraven samozřejmě na plné tři zápasy, takže Havránek s Fízou problémy nemývá. Uvidíme. Trenér Parexa prostě bojuje za svý lidi.